A metr před koncem. Správně, nedělám si prdel. Vydali jsme se na cestu, je to daleko asi tak 2 kilometry. Vylezli jsme první kopec, málem jsem zdechl. Já jsem málem zdechl a šli jsme a venku se plazil had! Had! Minule jsem ho potkal v řece a minule jsme šli a na cestě byl had! Had, ty vole, byl takhle velký, asi jak vole, nebo takhle, jak můj pínis. A úplně malinká taková žížalka, hoši, já jsem se tam pochcal. Já jsem se málem pochcal. Ten had tam plazil a dělal takový to tak jsem ho oběhl, kecám, šel jsem jako pomalejší chůzi, jsem ho obkročil. A říkám, tak tahle cesta bude kurva nebezpečná. Tak jsem to ze sebe strhl, jenomže potom nastalo další peklo. My jsme museli sejít kopec, který byl takhle strmej. Všichni kamarádi to seběhli, rozumíš, jak vole James Bond nebo tady ti sportovci. Takhle to úplně seběhli, úplně rychle to seběhli. A stáli dole. A takhle se na mě dívali nahoru a... Karle, dělej! Teď já jsem šel, krok po kročku. První krok, zabořil jsem se do hlíny. Druhý krok, pomalu, zabořil jsem se do hlíny a oni čekají dole a... Ty vole, tak dělej, Karle! Všichni to seběhli a nic. Já jdu na dole. A metr před koncem... Správně, nedělám si prdel. Zakopl jsem a spadl jsem na rameno a odřel jsem si koleno. To bylo úplně normální, ve 14 nebo v 15 letech odřít si koleno, když někam jdeš. Měl jsem odřený koleno a měl jsem v tom úplně bordel, úplně jsem v tom měl kamínky a tak vole. Takže jsme museli jít k takovému potůčku a nacákal jsem si tam trošičku vody. Štěpalo to jako piča, normálně jsem se rozbrčel. Pak jsme se nějak dopotáceli k tomu zasranému rybníku.